To je teda... Ty jsi hezká. A s popelkou. Pelerinka s popelkou. Tomu se říká pelerinka. To se mu líbí, viď, mami. Ty seš krásná. Ty jsi opravdu jak popelka, když šla na ples. A Málko, ještě až si vezmeš doma ty šatečky. Teda tamhle nějaký sit. No ten je krásný. Tak a konečně. Budu ho nosit, když budu mít popelkosti, že já to lehnu nosit a tohle pohle. A tohle, no. No ty seš krásná slečna. No teda. Frogs. Five green frogs.